Tohle je snad celé prozkoumané, OK. Otázka, jak se dostat sem do prdele. To pro mě vůbec nejde. Pořád to vypadá lépe než školka, které jsem chodil dál, protože je prázdná. Ano, tím taky. Jste fakt vtipní. Nemám prostě problém. Ne, nedám. Nebo dám tady tu dma? Možná jo? Ty vole. Ne. A jdu do černý díry. Ne, nejdu, myslím, jsem se zase dobrý, aspoň to. Ty brďo, to je teda záhada, jak se dostat sem? To je zase další záhada. Tady je to prostě nejblíž, jenomže já se přesto... nemůžu dostat. Ano, do prdele. Au. Podrukování si trošku zacvičit, tak se tu mějte, zítra se ukážu u farao. OK, poradná děvo, měj se hezky, opatruj se. To je teda pěkný pojeb toto. Já myslím, že to takhle nepůjde, jo. Já tady jako zkouším věci, které jsou nesmysl, ale... opravdu nevím, jak jinak. Jako přes tohle to přejít a dostat se. Kam jakože dál? Ano, co když to? Nejblíž, jak to jde tomu, ale jako, vole. Nemám fuel už, jsem v prdeli. Jako dozvěděli jsme se toho hodně, ale člověče, podíváme se na záznam. Podíváme se, co nám řekne hra. Blbý. Už to začíná být teda na hlavu docela, musím říct. A já si, že teda upřímně jednou týdně si zahrát tuhle hru je tak jako akorát. Smažit to tady tyjovat celou dobu. Chápu tvůj pain, Trollmonkey. Bolest, teda pojďme mluvit česky. Tak, mrkneme se, co máme v záznamech. Je vidět, že se ti občas zasekne hlava, nejsi schopný na věci koukat z jiného úhlu, takhle konzolo to bývá často. Nejenom u téhle hry, no. Nejenom u téhle hry.
Ten old settlement je skvělý a tím pádem já zjistím, co jsem... Hang City jsem ještě a tady jsem taky všechno neprozkoumal. Jasně. Se totiž dozvím víc o tom Escape Podu 3 a o Vessel, OK. To krašlo v Dark Bramble, OK. Fíha. Takže ještě tady máme teda co zjišťovat. No, já si myslím, že to je tam, kam jsem šel, jenom jsem prostě už tam, už jsem úplně unavený. Dáme ještě jeden run, zkusíme. Když mi to nepůjde, tak na to dneska kašlem. To bude potřeba na to být fresh. Jestli to ví i Kapitán Megatron, ty jsi to hrál, ty jsi to nehrál, že jo? Takže jakoby víš, jak na to bez hraní, tak už jsem asi fakt vymaštěný. Uznávám. To jsou palmuty, palmuty. Vence Tornado, ahojky! Vítám tě tady. Čago, čago, jak se daří? Koukejte, jak to zase napálím do toho. No, protože to... Ten měsíc je nejvíc nebezpečný v tomhle. Já jsem to nehrál, ale vidím nějaký věci, jak se nemusím soustředit na stream toho třeba. Jasně, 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 jasně. Ale už mi to lítání docela jde. Minimálně s tou lodí. Ježiš, to je takhle veliký, jo. Jsem nečekal. Tak. Já si musím pospíchat, to je strašný, takovýho stresu. Takový hezký, milý hry. Že z toho člověk posral. Pudžuš, je to určitě. Hopla, hop. Hop. Dobrý. Jedem. Jedem, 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 jedem. Co nejrychleji to jde? Co nejrychleji to jde? Pojďme, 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 hop. Tak, rychlovka, rychlovka. Jak to vypadá? Už cítíš taky závěr? Zatím vůbec. Musím teda říct, že jsem myslel, že budu teda lorově třeba trošičku blíž. Zjistili jsme toho hodně. Ale není to nic zásadní, co by nás třeba úplně jako hrozně posouvalo v té úplně nejzákladnější záhadě. Ale já hádám, že potom v jedné chvíli už to bude ráz na ráz. Snad. Vence Tornado, takže uvidíme, jsem sám zvědavej. Mazec, to prostě jako, že to je fakt časově omezený, když tam přijdete. To je, jako, může být i frustrující, protože třeba představte si, že sem přijdu. Říkám si, pohodička, pohoda. Nic tady teda dál není, protože jsem se dostat nedá. No, když vlastně ne, je to dobře udělaný, takže tam prostě, jakmile tam je ta cesta, tak vám je jasný, že se tam dá dostat, jenom nevíte jak. A tím pádem vás napadne nejčas, OK, beru. No a teď jako řeším záhadu, řeším jich teda spousty, jo. A je to super, ale potřebuji se dostat vlastně až úplně tady dolů. Není to úplně lehké. A tohle to bylo původní obydlí hned po tom, co ztroskotali těch divných jako alienů. Jo. Nebo zmedr. Takže jí nudma. A
Tamhle se musím dostat. To mě mělo překvapilo u Cyberpunku, najednou se všechno vyvrbí a je konec. OK, OK, tak mi teda ale nespojluj, tohle neposvažu ani za spoil, ale... Abych věděl. No, teď ten základ je. Já jsem se teda nedíval tady v tom patře, protože jsem hrozně pospíchal. Tak zkusím nebejt. Tak rychle a mrknout, jestli tady náhodou není něco, co by mi mohlo pomoct. Vypadá to, že jo. Tady jsou, tady je ta školka. Nebo co to teda je. Já se bojím, to nám takhle důl a vypne se tohle, to je úplně jasný. Ne. Tak já to mám asi zvládnout. Tři minuty oxygen, super. Backhole a forge controls. Fakt, bylo to dole nebo nahoře, teď já nevím. Surprise, jo jo. Jsem z téhle hry dost fascinován, určitě nejen sám a zvědavej na výuční příběh. Já taky. Ale je teda pomalá a chce hodně trpělivosti. Yes, ty vole, kyslík jsme přesně potřebovali. Hip, hap, hop. A jdem na to. Hej. OK, takže oni dělali to samé, co měli v té vesl. Ale neměli vlastně jakoby k dispozici to, co měli když v té domovské zemi. Takže tady, kde, kam se snažím dostat, ty Black Hole Forge, snažili vlastně jako udělat ten základ toho, co měli předtím. Okay, ještě tady měl být někde poslední. Ty školce. Zkusíme někde vylovit. Tady někde. Aspoň něco je nějak jako předvídatelný tady v té hře. Jsem z toho úplně nadšenej. Tak pojďme. OK, a takže řešili, že to můžu opravit, zkusit ten warp. A to by pro ně to by znamenalo jít do Dark Bramblu. To je to, kde jsem vždycky chcípnul, čete, jak jsou tam ty šílený ryby. Tam totiž oni skončili.
teď mi to tady zase... Zase mi to tady říká, jakoby... no, uvidíme. Že se dají... Fuck. Že se dají obejít. Ale neřekl to jak. Krr. Okay, se snaží udělat znovu ten core. To je ten bark, pardon. Mazec. Ok, jdeme ještě vejš. Ne. Au. Vždycky takový strach, že spadnu do toho, že spadnu do ty černé díry, to je strašný stres, strašný. Ještě jednou. Dobře. Tak, teď co toto? No podívejte, kde to jsem. Podívejte, kde já to jsem. Ježišmarja, to je tady určitě zeseru nějak. Co pak tady je? Tamhle je důra. OK, vidím. What? A máme zkratku. A máme zkratku. Pro příště. Nesmím zapomenout, ty vole, do příští hry. Docela velká zkratka teda. Čumte. Dobrý, ne? A klasická zkratka do školky. Tak. Nerozumím, tohle to jako vyjelo z černý díry do prdele. To co? Ty se dáš chtějí takhle? Taková typická mateřinka, jo. Jste další za to méně pohodlná, no jo, no. Teď to bylo takový aspoň... Ta zkratka nám hodně pomůže. Já nevím, jak tady dál, už jsem asi fakt unavený. Tady jsme byli, že jo? Jo. Tady je tahle ta šílenost. Když dám. Tak si jede dolů. Zmizí v té černé díře? Ne. Nezmizí. Ká.
Já nevím, může se na ní dostat? Asi blbost, ne? Docela dost blízko, asi bojím, že to poseru. Píčovina. Jasně, že je to píčovina. OK. Brum, bum, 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 bum. Yeah. OK. Čete. Já se ještě mrknu na log. Co jsme objevili nového, teďkon z toho, jak jsem tam byl. A dneska si připadám jak po portálu jedničce nebo dvojce. Takže jako, pěkně unavený. A užil jsem si to moc. Myslím, že to už kapánek méně než minule, ale jenom vofous. Myslím, že to bylo hlavně tím, že tam byla jako jedna chvíle, kdy jsem měl pocit, že nevím, co mám dál prozkoumávat. Jo? Že vlastně, jakmile se na něčem zaseknu, třeba teď, a vím, že tam je ještě něco dalšího a musím to zjistit, tak je to super. A jednu chvíli jsem tam měl pocit, že jsem vlastně jako nevěděl, co dál. To bylo trošku frustrující. A naštěstí to netrvalo moc dlouho. Takže jako paráda. Mám pocit dokonce, že teď mám asi dvě nebo tři věci, co bych chtěl zkusit, že jo. Hlavně mám zkratku, tu když mi příště připomenete, ti z vás, co tady dneska byli, tak vlastně se vůbec nebudu zlobit. Jo? Vůbec se nebudu zlobit, ale podle mě základ je teď dostat se do toho města a zkusit se dostat do té engineering bay. Nevím jak. Nějakým výtahem asi hádám. Vůbec nechápu, proč tam je, co to tam dělá, ale aspoň něco zjistíme. No a pak třeba snad budu moudřejší. No. Zajímalo, kolik toho mám vlastně jako prozkoumáno. Kolik toho ještě zbývá. Co ty, ale co modi? To je pravda, no. To je pravda. Tak dneska to byl klidnější stream. Dneska se tady tolik nekecalo. Tím pádem mám pocit, že to nebylo nic tak jako... zásadního hrozného. Ale potřebuji, co je Ashwin projekt, koukám, že tady mám ještě ten Quantum Moon, vůbec nevím, jak se na něj dostat, to je velká věc. A Vessel. Takže Vessel budu řešit příště. Zkusíme se tam nějak dostat. Tady ty zbylý věci, tak se k ním potom vrátíme. Každopádně vím, že jsem vlastně vynechal celou jednu planetu tak trochu dost jakože omylem, no, víceméně. Takže tak. To je prosím z dnešního streamu vše. Takže se pojede na ryby. Uvidíme. Dnes nás bude co obyčovat jen mírně. Přesně. Dneska vůbec. Děkuji, že jste tady byli. Doufám, že jste hezky si proflákali tu ošklivou věc na P třeba, pokud náhodou. A pokud ne, takže jste třeba lurkovali aspoň. Měl to jako hezký podkres. K té hře se určitě zase vrátíme příští týden. Hádám. A příští týden bych to možná viděl na pátek. Tajnej. Ještě uvidím. Protože zase vypadávám z God of War Ragnarok, tak bych chtěl, když tak jít do toho. Ještě uvidíme. Jo. Opatrujte se a jak píše Strasta, mějte se krásně, moje milovaní. Doufám, že se vám tady líbilo. Doufám, že se tady zase uvidíme zítra od 12 do 5. Tady zase budu prokrastinovat. Tentokrát u Retra a u Farao. To bude podle mě už docela těžký, ale těším se, protože začíná tam být jako fighty i na řece a to si myslím, že může být docela dost dobrý. Já mrkám, kam vás hodím, moje milovaní. A a já vás hodím asi k Samarce. Jasně, hodím vás k Samarce. A nezapomeňte prosím vás, jak tady píše Strasta, pokud byste chtěli, v sobotu je subaton. A pokud byste si našli chviličku a namluvili audio, a jakékoliv přání vtipné na Vánoce, a budu moc rád. Můžete pod to říct jakoby i svoje jméno, kdo to věnuje, nebo to nechat jen tak. A bude to fungovat jako alerty během subatonu, který snad doufám bude našláplý, protože plánuji ho už teda docela dost dlouho a snad se vám bude líbit. Opatrujte se a na Vánoce, ne na Vánoce, co? Přání na narozeniny, narozeninový subaton, to je prosím pěkně. Jo? Opatrujte se, zítra se tady uvidíme, no a já vás hodím za Samarkou. Mějte se hezky a čest prokrastinaci. Čau!